Tohle no, tohle asi znáte, ne? Tu znám, no. No tak tady je kolik Jiřince? Jiřince, já to neodhadnu. Já jsem tak lhala před tím, že já to neodhadnu. Jak lhala? Lhala, já jsem měla sestru, jo, a ta byla pravdomluvná, no malý dítě, o 12 let mladší byla, jo, a oni se jí vždycky ptali, kolik je sestřičce, jako sestřičce. A ona říkala pravdu, já pám si, jak blbá, to nemůžeš, tak říkej mý. Jo, no. No tak ona ubírala a taky to nebylo, pač to. Já jsem říkala, kolik byste řekli, řekni. No. No. Jo, a oni řeknou, a když řeknou málo, tak ty řekni, to je ono. To je trefa. No, to se nevyvedlo taky, protože ona, oni řekli, kolik, ona řekla, kolik byste řekli, a oni třeba řekli 22, jo, jí bylo 15, a ona řekla, a se jí zeptali, a kolik je vám, a ona řekla 15, tak to byla kravina, o kolik jste od sebe, o 12 let, no a bylo to no, špatný. To by musela být troj. Ale já mám pocítil, že to do dneška, Jiřinko, ale dneska se to liší v tom, že si přidáváte. Ne. A tohle? Přidávám, ale jo, tohle tu znám, no. To jste zažila někdy, Jiřinko? Ne, ale říkalo se v divadle na Vinohradech, když to bylo armádní divadlo, no. Že byla někdy přesilovka. Přesilovka, no, no. Na jevišti. No a já zažil, no. Že jsme byli, hráli jsme Shakespeare, bylo nás tam 14, všichni v kostýmech, bylo asi 9 lidí v první řadě. A vypadalo to, že to je zkušební komise vlastně jenom. Takový divný, ale díky tomu jsem odolný. No a tak co vy tomu říkáte, když o vás píše bulvár horlivě a takovýhle, tak co s tím? Já už jsem to vzdala, ale jako, já bych spíš jim radila, aby se naučili česky. Jo. No, aby měli jako nějak větší slovní zásobu. Naučili se i a i. A že by tam mohli mít i, ono je to dražší teda, ale mohli by tam mít korektory. Takhle, oni dneska už je jedno celý takový, jedna celá teorie, že ta gramatika stresuje ty děti. A že se možná kompletně opustí. Tak to potom bychom mohli mít už i jinou řeč. No tak. Že bychom, která bude strašně lehká. Jednoduchá. Jednoduchá. Že bychom přešli na Anglinu třeba perspektivně. No, tak to taky ne. Proč ne? To já teď v těchto těch dobách, kdy mám to volno, tak dělám dvě věci, maluju. No, to jsem četl někde ano. Taky. Jako v obrazy. Jo, jo. Mám s tím i úspěch. No, ano. Já to zachytím. Vydražil se jeden za 15 tisíc. Za 15 tisíc? No, no. A teď dávám vnukovi jako dárek. Jsem ho namalovala. Jo? Jak vnuka jako? Jako vnuka, no. Jako ale no, a tak dávám mu to jako dárek. Jako a jeho portrét. On, no, protože si to přeje. A že jste se pustila do obrazu? No, já jsem dřív nějak malovala, ale to je už je takových let. Ale protože mi to koupil vnuk. Vnuk mi koupil akrylový a olejový barvy. A jak na to přišel? Nevím. Co? No, protože viděl, že jsem malovala před. No tak ale, jo, jako kdysi. Kdysi, za mlada. No, a olejový to bych si netroufla, to je vyšší dívčí už, ale ty akrylový jsou trošku podobný vodovkám, jako. Jo, takže no, tam takže, se cítíte bezpečně. No, no, ale já jsem říkala, to není nic divného. Herec musí mít pozorovací talent. No pozorovací, jo, ale no. Jako kreslit to, to pak se ne, dělá to rukou. Ne, to je pozorování. To tam, to jak pozorování, tak já můžu pozorovat. No, protože to mám na fotce. Já to no, dělám tak podle. Já ve škole, když jsme měli nakreslit, že něco kolmo, no. Kolmo, tak jsem seděl u papíru a dělal jsem furt. No jo, no ano, ano, jako, to tě chápu. A když jsem to udělal takhle, tak jsem nepocit, že to leží. No, no. Já nemám tak já vůbec. Já mám taky tohleto. No. No, ale v obličeji mi to nevadí. No. No, tak pozor, já jsem dělal voleje taky, jo. Jo. No, ale Jana to pak všechno vyhodila, asi se bála, že bych ji jako překonal jako malíř. Protože já udělal autoportrét, dal jsem do toho všechno. Ten obraz ke mně skoro promluvil. Jo.
dal jsem do toho nejdražší barvy, já jsem si koupil nejdražší vole špachtlema masivně, žádný šetření a to kadmiový barvy. To říkám, ani to. No, to já dávám najevo, že ne. Tak, jo, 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 že to. A ta to dala pryč, protože najednou viděla, že... Že by pozor, zastínil. Větší. Ona dělala akademii a já byl genius doma, že jo? No, já zase, mě ukecala moje dcera, že jsem podle fotografie, kterou jí poslala jedna její známá, tak jsem udělala obraz. A to se ti nedivím, že jako jsi byl otrávený, nebo to, když, no. Nebo ona, to je jedno. Prostě ona vešla, jednak si toho vůbec nevšimla. Že tam je ten obraz, to už jsem měla po náladě, jo. A pak jsem řekla... A vy jste čekala, že ona... No ano, Bože. No ano. No. Jiřin. No, no. A jsem jí na to upozornila, že přinesla fotku a já už jsem hotová. Jako to. A ona, která vůbec nemaluje, nerozumí tomu, řekla, no dobrý, ale hele, tady by mělo být něco a to byl konec můj. Jo, ona měla ještě ona připomínky, jo, takhle. Já jsem říkala, co si to dovoluje? No to mám nejradši. Šmarja, neumíš vzít do ruky štětec a kritizuje. No to jsou ty, co z tribun řvou na ty fotbalisty, ale... zaber, jako. No, no to je ono. No. Ale na všech frontách. Na všech frontách. Teď jsou všichni taky chytrý jak rádio. Teď už jo, protože no. Všichni mají šanci to někam napsat. No tak no. Se to všichni můžeme dočíst taky. Jsme epidemiologové, všichni kompletně. No tak to tak se povedlo, že planeta je plná odborníků na cokoliv dneska už. No. Tak. Ale tak je na to velmi dobrá obrana, poměrně jednoduchá. Stačí to nečíst. Jo, a to já už teď dělám. Já taky. Dobrý večer, Sara. No Jan je jako normální, že jo? Janach není. Ne? Dobrý večer, Janach, tady Sarach, hele. No. Už mě to Serech taky trošku. Ne, tak já jsem se jenom tak lingvisticky ponořil, protože to jméno to nabízí a taky tady paní kolegyně, jak říkala, že poznala Sarah, která to nikdy neslyšel takhle. Ne. A vždycky slyšel Sáru a tak. A ono Sára je vlastně počeštěný Sarah. Sarah je počeštěná Sára. No Sára je počeštěný Sarah. A vy máte takový kurz? Nebo vy tam? Mám. Udělala taky. Jsem si jeden den. Jeden den. Ano. A co tam je předmětem toho kurzu, taková základní pomoc, jak si s nemocným? Tam je vlastně, ano, tam se učíme převlékat postele, přebalovat vlastně ty nemocné, manipulovat s nimi, když potřebujeme třeba z postele na vozík, ano. Nebo nějakou hygienu základní. No tak to je krásný. A to vlastně tam děláte? To tam taky děláme. Jakože tam chodíte vlastně na brigádu, nebo jak to je? My jsme úplně jako dobrovolníci. Dobrovolníci. Kdy přijdete? Jsme třeba dvakrát za týden. A jo. Navíc nemáme ty dvanáctky, nebo měla jsem je třeba dvakrát a to jsem jako byla vyřízená, ale máme 8 hodin, 6 až 8 hodin. A i to stačí. Mě to, já fakt obdivuju ty 12 hodinovky moc. A já mám prostě můj první den, šla jsem za pánem, kterého jsem krmila a právě jak mám ten čas a prostor se jim věnovat víc a nejenom jim jako vytahovat ty pleny a přebalovat, tak jsem jenom říkala, teď vás přebalujeme, nakláníte se ke mně, hladila jsem tomu pánovi čelo a koukala jsem se mu do očí a řekla jsem mu, vy máte krásný modrý oči. A v tu chvíli mu vytekla slza. A protože sluch odchází před smrtí jako poslední. Aha. A oni jsou vlastně velmi citliví, ti pacienti, ano. Na slovo. A sestry i pečovatelé tomu jako všichni s tomu věnujou tady tomu. Já si vážím toho, že jsem fakt dobrovolník a že mám ten čas a tu možnost se napojit na toho pacienta. A jak dlouho teda už to děláte vlastně? Já to dělám od kdy zavřeli divadla, od 12. října. 12. No, týden potom. A vy taky, Katrín? A já od začátku listopadu. Začátku listopadu. No tak ona na druhou stranu, je to velkolepá zkušenost
A myslím si, že vlastně nějaký benefit z toho dostanete vlastně taky v tom poznání, protože ono, dokud se o tom mluví, je to něco jiného, než když se to zažije, ne? Je to tak. Já musím říct, že jsem dosáhla poznání i sebe sama hodně. No. Že jsem se sama překvapila, protože jsem si taky myslela, jak jste mluvil o tom, že jste srap a že si připadáte jako ten pes, který ho vlečou na tu veterinu, tak to jsem si myslela upřímně, že budu taky. Hmm. A jsou to prostě situace, na kterých se člověk sám učí poznávat sebe. Já to tak vidím. No a tak hrát budete zase, ne? No. Rád budeme, to se těšíme, ano, budeme. Ale tak ono se to musí ještě chvíli vydržet asi. A ono se zkouší ledas kde, že jo? Pak jsou takový ty tichý premiéry, jak se dělají premiéry, kde nikdo není. Vůbec nerozumím, že je prosinec, zkouší se a ví se, že to bude premiéra příští rok v říjnu. Tomu nerozumím. No tak ona tam je nějaká iluze, že pak se to rychle přeskouší. Ne, no, to je volovina, to se zapomene. No. No ale... Dobře, ale tak nějaké koncepty práce máte taky před sebou, ne? Nebo máte nějakou představu? Vy s muzikálem, vy s činohrou? Jo, měla bych tím dělat nějakou... Čeká mě natáčení na jaře. No, a vy jste hostovala v Národním, ne? Tam hostuju, ano. Hostujete? A pak ještě v dalších divadlech. No, tak řekněte. Bez zábradlí, Kalich, teď bude Ungel, Pod palmovkou, v Rytířské. Projedete. A no, teď to vyšlo, že asi 8-9 divadel. No. To je kolik? 8-9. Pro Krista. A vy, Kateřina? Já míň trošku. Já jsem věrná Karlínu hudebnímu divadlu, kde už asi 7 let hostuju. A těším se, v létě by jsme měli účinkovat vlastně na letní scéně se sestrou v akci a s Carmen, tak to se moc těším. No a potom jezdím s takovou činoherní zájezdovkou právě, takže fušu taky do té činohry, no. Ale ono, ty letní scény, to se říká, že ty jsou velmi perspektivní, protože to je venku. Tam by mohlo. Takže to by mohlo vyjít. Ano. To ostatní je všechno nejasný. No, ale na druhou stranu, tak vy s tou svou vaší zkušeností, a vy jste předtím byla v Africe, v Tanzánii nebo kde? Jsem byla v Tanzánii před rokem v sirotčinci, no, jako dobrovolník. Já tady mám z toho fotku nějakou, no, počkejte, to je schválně. Tak to je ten sirotčinec, ne? Ano, to je škola. To je škola. Která se tam postavila. A tady jsou ty dětičky. Tady jsou děti a kaše, kterou jsme jim vařili každý. A jak dlouho jste tam byla? Měsíc pouze. Tohle, měsíc, no. To je malá žačka Tumajny, 5letá. Ta dělala zvuky takhle jako žába a furt plivala na zem, tak to byla moje oblíbenkyně. Jo. No. Prosím vás, vy jste, Sáro, taky dělala tu brigádu v lese? Ano. To tady mám fotku, to je divočák, ne? To jsme sejmuli. Sejmuli, jo. Předevčírem. To je čerstvý, no. Tohle? Ale nevím, to není v Tanzánii. Tohle není v Tanzánii. To bylo... My jsme skočili nebo do českých kanců. Nesmíte to na mě takhle říct. Já v první vlně, když byla první vlna korony, tak jsem šla, odjela na Moravu, odkud pocházím, jela jsem tam za rodiči. A přes sousedy jsem si našla brigádu v lese, kde jsem sázela 3 měsíce. Ale hodně skáčete různě. Tak. No ona pak jde zase pěšky dlouho. Vy jste mě tak srazil. Jak srazil? No, pro mě to byla fakt jako velká hluboká cesta a teď se přijdu. No teď já vidím, no tak já se vám jenom chtěl říct, já že jste... Já se chci běžmovat normálně. A to se bude. Já se budu, pojďme dál, pojďme dál. Musíte ke mně chodit na hodiny pokory. Tak jo, dobře. To se nám vrátila pyšná nečekaně, no, jsem byla ve fatu. To je ošklivý, ale tak jo, tak hodiny pokud. Nejsem ošklivý, já vám říkám jenom, jak to na mě působilo. Jsem si tady připadla kuzlíček nervů úplně. A jedna z vás dělá kurzy horáčtiny, jsem viděla. To děláte vy nebo vy? Já ne. Vy to děláte. Kurzy za horáčtiny? Za horáčtiny. Že jo? No já mám tady totiž manžela, on je záhorák. On je záhorák. To jednak by bylo, kdybyste nám vysvětlila, co to je. Tady ta košila. Já ho poznal hned, jsem se podíval a vidím záhoráka. Ale kdybyste nám vysvětlila, co to je záhorák.
Tak to je vlastně občan Slovenské republiky, který pochází ze Záhorí. Ano. Jako je u nás třeba jsou východní Čechy, jižní ano. Morava, tak tady to je Záhorí a oni mají takový specifický slang. Ano, takový jazyk skoro vlastně. Je to úplně, ano, takový sám o sobě jazyk. A je to pro mě třeba osobně to je strašně těžký a manžel z toho má právě vždycky legraci, když se snaží mě. A vy se to učíte? Snažím se, ale už 10 let a pořád jsem na stejný, mám pocit, ne, úrovni. Já zase jezdím taky na Slovensko a tam jsou Rusíni. Jo. A jsou... Prejsou na východníku. Ty oni nenávidí. Ne. Ne, ne. Já tam jezdím ráda. A my ten co rusínsky? Tam je to bezvadný. No. Já rusínsky ne, já jenom... Já vím, jo. Záhorsky. Ale ona umí trošku záhorácky. Jo. No. To jsme to říkali zrovna předevčírem. Já to právě zahlíd. Ale bylo to s tím partnerem, tak jsem vás tady nechtěl jako s tím, no, oni v takovým milým obětí si říkají záhorácky něco, no, že jo? Tam mají to W, takže tam, jak to bylo, Moheu, můžeš mi to prosím ti předhodit. Předhoď mi to jenom, já to zopakuju. To s tou zahrádkou. Moheu by se dojít podzívat na mou zahrádku? To ještě srozumitelný. A nebo, jak to bylo s tím štelem? Tak vy nejste na jazyky nadaná teda. Pozor, ale jak to myslel s tou zahrádkou? No právě. To nevím, no už vůbec na to nemám sílu, ne, protože... Ne, to mi dělá starosti, aby to ne, tak já myslel, že ona nám řekne kurzy a ona si to musí nechat předříkávat, Kateřina, takže no, já říkám, že jsem furt 10 let na stejný úrovni, no. A když přijedu k ní... 10 let jste s partnerem, záhorákem a takhle chatrnou záhoráčtinou. A takhle dobře vypadáte, jo. Jo. To je, ale tak vy, kdybyste tam přijela, už tam nedomluvíte vůbec. No, jako když jsme spolu chodili ze začátku, jsem měla fakt problém jim rozumět. No rozumět jo, ale po tolik letech byste už měla mluvit docela dobře záhorácky. No, oni se mnou mluví česky. No, to se nenaučí. Tak je to kousek u těch hranic, to je u Břeclavy, takže... Já vím, no takovouhle jednoduchou větu, pojď se pojet na mou zahrádku a vy se musíte ptát partnera, jak se to řekne. Já se polepším. Ale to je v tom L. Jo, tam je to W místo. No to je L. To já bych mohla záhorácky mluvit absolutně, perfektně, páč. Já mám blbý L. Jo, Jiřinka má vlastně trošku záhorácký L. Když jsem řekla blbec, tak jsem řekla pitomec radši. Radši. No, ano, páč, mám právě to vaše L. No. Záhorácký. Záhorácký. No, ale tak já to... A to jsem nevěděla do téhle doby, že je to záhorácký. No, stačí říct, já pocházím ze Záhorácka. No. Ano, ze Záhorí. Ze Záhorí. Ze Záhorí, proto mám blbý. To je možná česky Záhoří, ne? Ano. Jo, to nevím, nad tím jsem nepřemýšlela. Třeba neuměli říkat, že... Oni si různě pletou, jako říkají Maváčová nebo i Lahváčová, řekli. No, to Sara Haváčová. Ano. To je na to si udělat přestávku mezi křesťanem. A on ten Dušan je Čech? On byl Čech, ano. Oh, tak. No. Tak dobře, tak ale byste chtěla něco říct a váhala jste. Tak... Váhala jsem. Myslím, teď my to když tak vystříhneme, jestli to no, děkuju, něco. Ano, já jsem totiž teď taková přemoudřela od té Fatimy, trošičku jo. No, je vidět, že začíná to je pokorná, tak je to dobrý. První sebekritika je venku, to mi tady rádi, že jo. No hele, kdybyste byla Zuzka, tak jsme byli dávno jinde už. Ale ne, tak já mám 2 křestní listy, to mám. Já jsem byla první 2 dny v porodnici Sára a potom se rodiče rozhodli mi tam dát H, nakonec dát pryč čárku a dali mi Sára. A kvůli čemu? A díky strejdovi Dušanovi. Dušan. Kvůli strejdovi Dušanovi? Dušan, no. A ten... Za to může. No, já bych řekl Dusan. Taky strejdovi Dušanovi. A strejda Dušan řekl, že byste měla být Sarah, he? Že Sarah je... Jako správně. Ano. Ta taky, že? Já prosím pěkně, já jsem byla na té duchovní pouti. No vy to říkáte, máte takový povýšený výraz. Já myslím, že jste nedošla dostatečného pokání, protože jste taková... Vrátila jste se pyšná. No, to jsem došla. Ona mi taky řekne. Musela bych řekla, já jsem se vrátila s Fatimy, chlapče. Ano. Potřebuješ ode mě něco? Ano. Já jsem se vrátila s Fatimy z pokorné cesty. To je taková ta česká verze pokory. Já jsem velmi pokorná. A ne na tebe, ty idiote. Ale já jsem tam tu bázeň trošku pocítila. Bázeň. Ale, bázeň. No, ale teď už jste z toho venku, jak je vidět. Ne, ale... Ne. Já jsem totiž, my jste se tady bavili, ale já jsem se tady zahleděla na kolegy, kamarády.
kteří sedí tady v první řadě. Ano. Právě tady jsou s náma sestry a pečovatele a taky pan doktor chirurg a já jsem právě... Dajme vás. Ty sedí tady na kraji, jich tady šest, ano, ano, od bílé přes modrou až po černou pruhovanou. A tady těmhle lidem patří ten dík a potlesk. Ne, to bez pochyby. Taky se ho dočkají za chvilku. Já jim ho, ano, děkuju. To jim dáme se zvláštním věnováním, jestli chcete, můžeme přímo teď. Děkujeme vám. No, ale trošku jsme odešli od toho, vy jste na otázku, jestli jste si dělala pečovatelský kurz, jste mě povýšeně řekla, že jste se vrátila z nějaký pouti náboženský a teďko bychom se mohli dostat odpovědi. No, ale tak to vám patří samozřejmě veškerá naše úcta, protože je to takový přístup, který je něčím příkladný. Zbytek nadává, že už mají všichni všeho dost. A já jsem to taky obdivoval a dokonce jako mladý herečky, tak ono by se dalo něco vysílat, distančně to můžete taky, že jo? Nebo recitovat na Facebooku se dá, ale... Mám taky za sebou. Jo, taky, tak, že jo? Jsem recitovala, ano. Já četla pohádky. No, to jsme všichni trošku dělali. Ano, ano, v první vlně. Pak jsem zahlídl toho psa, jak cvičí a od té doby to nedělá. Ale jinak to jsme všichni tím prošli, tak ono to bylo přirozený v té první vlně, ale zdá se mi to nejen obdivuhodný, co děláte, ale i krásný. Děkujem. A samozřejmě ono to asi není legrace, když tam takhle člověk přijde, tak ona to není jaksi nějaká drobnost, kde by byli nemocní, který jsou jenom lehce nemocní, že jo? My děláme na covidovém oddělení na interně A, a hodně z těch pacientů, nebo děláme, pomáháme. A hodně z nich už jsou právě jako ležáci nebo lidé, co leží. Jenom leží. A pak třeba odejdou. Ano. No. Nebylo to jako automaticky. No, to si umím představit. A já jsem v tomhle ještě strašný sráb. Já jsem takovej ten typ, jak u zvířat, když ten pes mají k veterináři, jak ho táhnou za ty nohy, za ten obojek a on má všechny, to jsem já. A jsem strašně submisivní u doktorů. Když by doktor řekl, vyskočte z okna, já skočím. Já jsem takovej, ano, já dobře, to, co mám dělat. Ale já v tom prostředí vlastně se strašně bojím. Je taky z úcty třeba. Víš? No, ale bojím se vážíš, tam. Jako, to, že ti řeknu a ty, já jsem, to já taky. První, jak se bavíme o prvním dnu, tak první i noci potom, tak já jsem jenom měla takový pocit, že všude, když jsem si šla lehnout, tak doma byl covid, takže jsem ho měla pod peřinou. Měla jsem ho prostě v hlavě a tak jsem se utírala furt ty ruce, furt jsem se dezinkovala. Tak s tím jsem jako měla první den takovou zkušenost. Takovou zkušenost. Jo. A potom, no a pak jako velká úcta nebo zážitek v první řadě, nás strašně krásně, obě dvě, myslím si, právě přijali. To sestry, prostředí jako. Ty prostředí a byť vůbec jako jsme o tom já nic jako nevěděla, tak nás jako hodili do vody, ale plav, ale všechno nám v klidu vysvětlujete, děkuju. Neustále. A fakt jako věci, ať se týče prostě, že jo, hygieny a práce s pacienty, co ještě? Krmíme a rozdáváme jídlo, ale máme výhodu v tom, že jak jsme ti dobrovolníci, tak nemusíme pořád jako od rána do večera splnit všechny povinnosti, ale můžeme třeba na 20 minut zůstat nebo na nějakou dobu, jako pacient potřebuje se u někoho zdržet, popovídat si s ním. A i to, kdy tam přijdete? Jo, my si většinou domlouváme dopředu ty směny. Jste směny nebo zatím pacient? Ano, my se domlouváme s vrchní sestrou. Můžu se zeptat? No. Mě zaujalo, že jste tady ochutnávali ten vaječný koněk. Chtěla byste? Já bych si dala. Vy jste taky ze Severní Moravy? Ne, já jsem z Pardubic. Jste z Pardubic, ale miluju vaječný koněk. Ne, tak to já vám já rád naleju a dokonce vám můžu dát i minerálku. Děkuji, jenom ten koněk. To tady je. Tak koněk je trošku silný výraz, je to vaječný likér. Je to likér. No a je to takový vánoční, ale dáme ho tady i hrdopíšce. A by viděla, co to je pokora a dobrota ode mě. Prosím.
Prosím. Bych chtěla prostě nejsem. Děkuju. Dej sem, Liké. Ne, dobře, děkuju. Tak počkejte, my si s váma připojeme, Jiřinka tam má ještě, já jsem o všechno přišel, ne, já mám tady. Tak na zdraví. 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 A na vaše zdraví. Počkejte, ale já jsem rád, že vy dvě jste přišli, to je Záhorí a Sarach, hele, a tady mám lingvistický dobře, zážitek. No, ještě, že já jsem normální. No. No a tak vy to máte teďko jako dobrovolnou práci, no a pak, když bude práce dost, tak případně to nebudete třeba stíhat. Hmm. Ale myslím si, že ten poznatek z toho budete mít možná na celý život asi, že jo? To jo, rozhodně. To určitě. To jo, no. No a na druhou stranu zase vás to ctí v tom? Oni všichni, že jo, tak znáte to potlesk první vlně a tak dále, což není na to, co říct, to jim jistě náleží, ale myslím si, že tohle je ještě o třídu víc, když jste schopný takhle aktivně pomoct, protože to je nad všecky řeči a svým způsobem i potlesky. Je to tak. Já jsem... Když to mám tady rozbírat, řekni to. Něco zase chce říct. No. Řekni to, řekni to. No ne, já totiž jsem... Promiňte, teď jsem si všiml, že byste ještě nejen Sarah, a ona je Haváčová, myslel, že... Bezla. No, říkám Haváčová. Já vím, abyste myslel, že tam je to L, že? Ne, já jsem si říkal, proč tam není L. Když tak aspoň to záhorácký, ale... Čili vy jste původně možná měla být Haváčová. No? Ne, já mám kořeny z východního Slovenska a byla jsem Haváčová a ještě přes Maďarsko. Ale tak teďko řekněte, co... To je potom lepší. Co? Sára Haváčová, páč tam je Sára No právě. Tak, je to tak, se musí Čech dvakrát děkuji, nadechnout. Je tak. No. Já, no, ne, to je to tak, a no. Já jsem vždycky Sára Haváčová normálně. Sára Haváčová, Haváčová? A nebo ten strejda tam, Dušan tam neměl chodit. Neměl, no. Ne. No. Ach. A kdyby řekli,